sladký med, že prý sladký med, že prý sladký med a zase ruce fok, co pak tě to napadlo, má tam ostré žihadlo, co pak tě to napadlo, má tam ostré žihadlo. Píchla by tě hned, píchla by tě hned, píchla by tě hned. A pozor Polka, kdo to zvládne, má u mě bonbon. Zatím nikdo teda, ale dobrý, blížíme se. Nějakou tu tanečnici vyberu. Otočka. Druhá strana. Výbrala a ruce Polka jedem. Co pak tě to napadlo? Má tam ostré žihadlo. Co pak tě to napadlo? Má tam ostré žihadlo. Píchla by tě hned, píchla by tě hned, píchla by tě hned. Tady tam, Plišová. Zatleskáme.